tohle je sklad. Tady marotkám. Seďure, pojď. Pojď. Ale! Vidím vás všechny! Co je toto za orgie? Cigarety! Proč je nahej? Bylo mu vedro! Tak vedro! Au! Au! Koukejte parát! Počkej, Saďoure, neblbni. Ať jdou radši spát, ne? Dobrou noc. Dobrou. Jděte radši spát. Fakt, děcka. Dobrou noc, soudruhu. Já jsem Ondra. Já vím. Tak dobrou. Lucie. Tak dobrou, Lucie. Martina. Ondra. Kdo má mít hlídku? Já a Tráva. Tak aby bylo jasno, budu sem od teďka chodit častěji, vždycky nepozorovaně, a jestli uvidím sebe menší nepravost, tak... Tak co? Tak co se stane? No tak, to uvidíš. Ty vole, Tráva je z prgy mrgy.